polovině 30. let na tratích evropských velkých cen dominovaly německé závodní monoposty Auto Union a Mercedes-Benz. Za vrcholného představitele této éry, podle některých historiků, i nejlepší závodní vůz všech dob bývá považován 3-litrový 12-válec Mercedes-Benz V154 přeplňovaným dvěma kompresory. Vůz měl výkon 485 koní, maximální rychlost 320 km za hodinu. Automobil, který se dochoval ve sbírkách Národního technického muzea, který mimochodem až do roku 1989 byl nejrychlejším vozem na našem území. Šlo o vůz Rudolfa Caraccioli. Ten s tímto automobilem docílil řadu úspěchů. Například s ním vyhrál poslední předválečnou velkou cenu Německa, která se jela v červenci 1939 na Nürburgringu. Z 9 automobilů tohoto typu, které se dodnes dochovaly, tak vůz ve sbírkách Národního technického muzea jediný je ve velmi hodnotném, dosud nerenovaném stavu, který samozřejmě z historického hlediska je nejcennější.